Swear I won't forget this. Why do I regret this? Zadrla se. A zrovna dneska. Hodina velkého trestu se přiblížila. Notion filled up with emotion. Anger in a potion. Rub it on like lotion. I can feel it soaking. Reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost. Děláte? Už je to nějaký ten pátek, co si u nás v bytě svlíkla žena šaty. Přitáhne. Než přijel, tak jsem to celý uměl. To platí Fili. Joze, a tady? A co pak tam bude dělat on? No, za holkama asi. Vidíte, už je tady. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Mary se začaly ztrácet kozy. No, to potká po 40 každou babu. Naše děti budou chytrý a nádherný. A hlavně imaginární.